majitel a šéfkuchař restaurací Budha Cafe Norská, Benjamin 14, asijské školy vaření a připravované restaurace Pru 58 Štěpán Návrat. Vítejte vizitě v TV Štěpáne. Dobrý den, děkuji za pozvání. Sám jste se označil a označujete za gastrokretena, používáte ten hashtag taky na Instagramu. Proč to? Protože to je krásný výraz. Myslím si, že jedním dnem bude velmi slavné a spousta lidí se za něj dokonce i postaví. A či vás zajímá, proč. No. Takže ten hlavní význam je v tom, že já jako gastrokreten se, když se jdu dobře najíst, tak neřeším pouze, jak ten talíř hezky vypadá a jestli bude dobrý na Instagram, ale řeším i spoustu dalších chutí, jako například, když tam je neoblíbená ingredience pro mě, to jsou třeba houby, lanýže a různé tyhle ty textury. Pardon, vy máte neoblíbenou ingredienci lanýže? Ano, protože nikdo moc s nima neumí vařit. Okay. Jako nastrouhat lanýž na briošku nebo na foie gras umí každý ňouma. Nemyslím si, že to je vrchol gastronomie, ba naopak je to nejhorší, co může být za mě osobně. Dobře. Ale to je věc jenom toho gastrokreténa. Určitě, určitě. A když třeba dostanu talíř, který je skvěle uvařen, ale prostě mi nechutná, tak neřeknu, že to bylo špatně uvařeno, a ba naopak pochválím toho kuchaře za tu skvělou omáčku, za to, jak ta zeleně krásně křupe a hold, že nejím ty houby, nebo ten řízek, nebo ty méně oblíbené ingredience, tak ty vůbec neřeším. Jednoduše odstraním je na stranu a řeknu si, jinak to bylo super. Jo? Takže to je ten jeden, ten první pohled každého zákazníka, který jde na jídlo, tak chce se dobře najíst. No jistě. Aniž by věděl, co si kolikrát objednává. Já, když přijdu do toho podniku, tak jako první se podívám, kde vede potrubí, kde je vzduchotechnika, jak to je dobře ozvučený, jestli servis je sehraný, jestli třeba umí i s tím klientem komunikovat a jestli mu třeba umí nabídnout i něco, jak se říká, spod stolu, a jako podpultovku. To jsou takové jako profesionální deformace vlastně, které, ale myslím, že v tom možná ani nejste sám, že jako to má asi spousta lidí jako z oboru, že jo? No, my jsme k tomu dali akorát takovou malinkou definici. Snažili jsme se dokonce i s jednou vysokou školou kreativní komunikace přijít na vysloveně rozbor toho slova, abychom byli schopni na Wikipedii toho slovo zaregistrovat a dát mu jakoby správný význam. Jasně. Ale nějak jsme se úplně k tomu cíli neprobádali. A to už jsou docela takový vtipný momenty. Malinko, vlastně. Malinko. Ale není to nic, jako, co by mělo člověka urážet, a naopak by ho to mělo trošku nakopnout, že ten zážitek toho zákazníka není jenom o tom, jestli to jídlo chutná nebo nechutná, ale aby tam byly i ty ostatní doplňky. Rozumím. Ať už potom po té servisové stránce, nebo ty chuťový, anebo ty interiory. Přes spousta lidí jenom záleží, jak to jídlo cvakne a myslí si, že to jídlo se sní, uvařilo. Jo. I vlastně nějak tak dopadne sám. Rozumím. My tento rozhovor natáčíme na začátku listopadu, což je vlastně pár dní po vaší plánovaném otevření vašeho podniku Pru 58. Byl to plán, bohužel se to neuskutečnilo. Zatím z důvodu restrikcí vládou nařízených, jaký je váš prvotní pocit, že tato akce zatím nedopadla? To otevření. Tak otevření podniku pocit je čistě jenom o nějakém datumu a o tom, jestli ten podnik je připravený nebo ne. Nám tahle ta situace dává trošku krev do žil, když to řeknu. Někdo by řekl, že nám to trošku ubírá páru, aby jsem řekl přesně ten opozit, že nám to trošku přidá na té kvalitě. Okay. Že budeme mít dostatek času se zaměřit na ty detaily a neotvírat do zkušebního provozu, ale otevřít do ostrého zkušebního provozu. To je už jenom dobrý, jako jistým způsobem. Já si myslím, že jsme to uchopili z ty pozitivnější stránky a nebudeme řešit ty negativní, kterých je opravdu hodně, ale pojďme se bavit čistě o těch pozitivnějších věcech. Rozumím. Vy jste prodali jeden ze svých konceptů, konkrétně Café Budha Balbínově, a začal jste budovat už zmíněnou restauraci Pru 58. Balbínovu jste měl, myslím, ze svých aktuálních provozů nejdéle? Aktuálně suverénně nejdéle, 7 let, téměř 8. Co vás vedlo k tomuto rozhodnutí prodat zrovna Balbínku? Ztráta kontroly. Ztráta kontroly nad restaurací? Nad restaurací. To byl takový hlavní důvod. Hrozně těžko se to říká, ale to byla taková moje srdcovka, kterou jsem začal pitvat z malinký kavárny, kde jsme měli nějakých 12 židliček na sezení, spoustu gaučíků a pohodlného sezení. Jsme to vlastně vybudovali do restaurace, která měla skoro 40 míst. Začínal jsem tam vlastně, že jsem vařil na dvou plotince z Alzy za 2000 korun, pak jsem si pořídil nějaký plynový wok ze Sapy za pár tisíc korun. Pokračoval tím, že jsem neměl ani pořádnou digestoř. Měl jsem takovou tu obyčejnou hezkou šikmou designovou, aby to dobře sálo z toho woku.
a postupem času jsem nabíral další a další zaměstnance. Jednoho dne nás tam bylo 13, pro mě už jednoduše nezbylo místo a já musel zase jít badum dál. Takže byl jsem vytlačen ze svého domečku.